tak jsem měla mimoděložní těhotenství právě před 2 rokama a tak jsem prostě z toho byla taková zbrklá, když jsem otěhotněla po druhý, tak jsem se pořád bála, jako jestli to bude v pohodě, aby jsme něco nezakřikli. A tak jsme o tom nechtěli mluvit, já jsem nechtěla prostě ani kupovat nic, ještě budu malýho, já jsem si říkala, budu kupovat věci až v 8 měsíci, až prostě budu vědět, že všechno tak nějak, že se blíží všechno do šťastného konce, že prostě já jsem měla strach. Taky jsme mohli být aspoň u těch dveří. A poslouchat, která skučí, já to nechci slyšet. To ne. Chuděra moje, to si nepředstavovala takový divoký. To ani náhodou, to ani já ne. To jsme si nepředstavovali. To ani já ne, tyjo. To jsem si myslela tak jednu noc a bude mít pokoj. Tyve, už třetí. Už je třetí noc. Moje děťátko. Mrkneme na to, jak to vypadá, jak se nám ten nález mění. Já nevím, jestli to zvládnu, já jsem hrozně unavená. Já si myslím, že přelez toho míče na postel to zvládnem. Už je co? To vyšetření už je. Jo. Jo. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.